Zde se Gerta narodila. A tady byl holič. Na tu svatou Anu, to byl takový nevinný kopec, kde se nám nemohlo nic stát, tak tam se chodili lyžovat, no. Protože v roce 1936 byla v Berlíně tamní olympiáda a tam já jsem byla jako šestiletá, už byl ten Hitler nastoupený, a tam já jsem jako dítě viděla ty davy, jak jásali nejenom kvůli olympiádě, ale taky kvůli Adolfu Hitlerovi. Sem chodila Gerta do školy. Gerty rodina byla z poloviny německá a tak se báli odsunu. Už byli připraveni odejít, jenže pak přišel dopis. A to tedy přišla ta odpověď opravdu krutá, že můj otec napsal, aby se ani neopovažoval přijet za ním, že se o nás nemůže postarat, že ona jako Češka tady může zůstat, že si to zjistil. Gerty první povolání bylo v Ústavu pro děti z tuberkulózních rodin. Gertu vyhodili z ozdravovny kvůli rodinným vztahům. Sedm mužů z okresu dostalo motorky a pistol a jeli přemlouvat zemědělce, aby se přidali do družstva. Zaměstnanci si museli přečíst noviny den předem a poté je museli přečítat. Já jsem řekla, že ne, aby si večer přečetli noviny, že já nebudu ráno tam kázat, co je v novinách.